Dobré odpoledne, dámy a pánové, vítám vás v Drahanovicích a vítám vás při talk show Domácí hosté. No a protože máme hody v Drahanovicích, významnějším hostem nemůže být nikdo jiný než starosta obce, takže tady vítám Tomáše Krénera. Dobré odpoledne, vážené dámy, vážení pánové. A pak jsem samozřejmě řešil, když tady budu mít starostu, tak potřebuju tak jako nějaký podobný kalibr. Takže jsem se ozval tady kanceláři pana senátora, frontmana kapely Ztracené ráj, výtvarníka a vám možná taky známého hlasu Pepina z Hané, pana Marka Ošťádala. Dobrý den, také přijde. Můžu mluvit hanácké, že? Můžu. Určitě já. Jo. Takže dobrý den českém. Děkuji. Máme v Drahanovicích tento víkend hody, tak jako každý rok se slaví posvěcení kostela. Ten drahanovický je zasvěcen svatému Jakubu Většímu. Jakub má 25. svátek. A já bych první otázku směřoval na našeho starostu. Tome, jak se ti po včerejší monster akci na hřišti spalo? Krásná otázka. Já doufám, že to na mě není vidět, ale něco jsem naspal. Něco lehce, jo. Byl jsi ráno na mši? Samozřejmě. Dneska 6.30 ráno budíček. A jak to včera vlastně šlapalo na hřišti? Viděl jsem tě v jeden okamžik, jak jsi s manželkou Růženkou vynášel koše? Co jsem se bavil s kolegama z Teje Sokolu, takže hřiště je vypitý a vyjezený. Když zmiňuješ Teje Sokol, jehož jsi taky členem, jsem. Tak jakou roli hrají spolky v organizaci tady těch akcí v obci? No úplně tu nejdůležitější, protože spolky jsou hlavním tahounem, respektive členové spolku jsou hlavním tahounem kultury ve všech vlastně místních částech, jak hasiči, sokoly, myslivci, další spolky. Prostě bez nich si tady tu spolupráci nedovedu představit. Bez nich by to nefungovalo. No a když jsem tě vlastně takhle včera viděl v tom zápalu, tak jsem si říkal, ty jsi dobrý starosta, ty za to jako umíš vzít, jo, nebojíš se té manuální práce. Tak a vlastně tě, a vlastně bylo i vidět, že tě to baví. Já jsem nepřišel, nebo nedělám starostu, abych na té židli seděl a hompal nohama, takže skutečně baví mě to. Obrátím se teďka na Marka Ošťádala. Vy jste byl vlastně 12 let starostou Nákla. 12 let, no. No. Takže asi máte podobné zkušenosti s organizací takových akcí. Minimálně přemýšlel jsem, co jste tak jako mohli největšího slavit a vyšlo mi to na 940 let Nákla v roce 2018. Slavili jste 940 let? Ta oslava ani neproběhla. Ale Náklo, tam je 15 spolků v Nákle. Náklo mezi Celhota, jsou tři místní části, 15 spolků, 10 hudebních skupin. Takže, tak jak to pan starosta tady říkal, já jsem říkal, že byl můj hanácké, že? No. Tak jak to pan starosta tady říkal, tak... To je na žlutou kartu, toto. Tak já jsem se nechal strhnout dvama. tak ty spolky jsou strašně důležitý na té obce a je to vlastně ta energie, ten život vlastně. Lidi se schází, potkávají si, předávají si informace, komunikujou mezi sebou a vzniká nějaké takové sociální subjekt, které vlastně to dědino táhne dál, takže spolky nejdůležitější, nejlepší, prostě podporovat spolky důležitý pro každého starostu, pokud chce přežet. A co teda organizace tady těch akcí? Je to pro vás vždycky takový jako za odměnu, nebo je to někdy za trest? Tome, zeptám se asi tebe, protože v loni Drahanovice slavili 700 let, všichni si to pamatujeme. Jak probíhala organizace takhle velké akce? Je to někdy i jako za trest, je to, nebo v čem je to náročný? Tak nikdo není dokonalý, ale co se týká organizování nebo zorganizování takové velké akce, jak bylo 700 let obce Drahanovice, tak de facto není to o jednom člověku. Jo. Je to skutečně o týmu lidí, kteří vlastně musí skutečně fakticky a fyzicky zapracovat, aby vlastně tady tu akci dotáhli do úspěšného konce. Když se vrátím k těm 700 letům, tak jestli mě paměť slouží dobře, tak jsme to vlastně začali řešit už v roce
No, rok nazpět, před vlastně těmi oslavami. Pane senátore, jak se to stalo, že vy jste se dostal do Senátu? Já jsem si procházel váš životopis, všiml jsem si, že jste kandidoval i do krajského zastupitelstva. Ten příběh vlastně vychází z těch spolků, protože já jsem původně byl organizátorem, s kamarádama jsme dělali festival hudební v Mezecích a ten areál vlastně, ve kterým to probíhalo ten festival, tak jsme si održovali a spravovali z těch peněz, co se vydělali na tým festivale. Ale ten areál byl obecní a my jsme chtěli po obce, aby nám starosta také na ten areál něco předal, kdež je to obecní. Starosta nám na to nechtěl nic dát, takže jsme se tehdy rozhodli, že uděláme kandidátko a půjdeme kandidovat, aby jsme se dostali do zastupitelstva a mohli víc tlačit na to obec, aby přespívala na obnovu toho areálu, protože byl v hrozným stavu, byl zastaralé, prostě špatný to bylo. Udělali jsme kandidátko, měli jsme 80% ve volbách a já v podstatě z člověka, který ani nikdy nebyl na zastupitelstvo, vůbec nevěděl, jak funguje obec, jsem se ze dne na den skoro stal starostou, takže to bylo takový velice dobrodružný, kolegyně na úřadě zvedala obočí, když jsem se objevil ve dveřích. Děsele se toho, co je čeká. Ale nakonec to dobře dopadlo, takže to byl v podstatě ten můj vstup do té politiky. Já jsem předtím dělal toho grafika, jak jste tady o tom mluvil. To byla práce, která mě bavila a určitě nebylo mým snem dělat starosto. Ale bohužel ta situace byla taková, že z toho nešlo odjíct. Takže nakonec manželka řekla, tak to zkos, tak jsem to zkosil. No. 12 let jsem to zkoušel. A po 20 letech jsem skončil, protože říkám, že Náklo má 1500 obyvatel, takže proč bych to měl tahnout furt jenom já, ať z těch 1500 prostě se vegeneruje zase někdo další a zase to převezme. 12 let si myslím, že je dobrá doba. On ten starosta potom už trošku začne tak nějak, když je tam dlouho, už ví prostě, co je za čím práce a do některých projektů vůbec nejde, protože si řekne, že to je prostě pracný a složitý. A ten mladý střelec, ten jde do všeckého, takže to je správný, tak to má být. Takže tak to bylo, no. Já jsem rád, že jste to tak hezky vysvětlil, protože já jsem samozřejmě dělal nějaké rešerše a našel jsem v Olomouckém deníku z roku 2010, když jste se stal starostou, cituji, přes čerstvý úspěch v komunální politice nemá Marek Ošťádal slovo politika v lásce. Pokračuju před starostováním, mimo jiné, mluvil jste o tom, že grafik, ale někde v historii byl i nějaký jako řidič, podnikatel v autodopravě, obsluha čerpací stanice, tak to je vlastně hrozně moc profesí a já jsem si říkal, co tady toho člověka vedlo do toho senátu a ještě cestou přes ten kraj a přes to zastupitelstvo. Ten kraj, ten bych možná úplně nezmiňoval, já jsem byl na kandidáce, ale na posledním místě. Dvakrát v krajských volbách jsem byl na posledním místě. Je fakt, že mě teda lidi vykroškovali skoro až na vrch, ale já jsem neměl ambice být v krajském zastupitelstvu, já nejsem úplně jako sběrač funkcí. A to je i důvod, proč jsem teďka vlastně úřad Náklo opustil, protože já nemám rád, když se dělá hodně funkcí, hodně práce a všecko blbě. Je prostě lepší dělat jedno pořádně a věnovat se jí naplno, takže ten kraj bych tam moc nezmiňoval, to bylo jenom tak jako do počtu a jakože je podpora. Jo. Mimochodem zpětně si myslím, že by se vám mělo ještě pogratulovat k tomu výsledku v druhém kole senátních voleb 69-31 proti Janu Zahradničkovi z ANO. To byl teda sakra úspěch. Byl jsem hodně překvapený, vůbec jsem nečekal, že prondo prvním kolem. To vítězství už tím prvním kole pro mě byl docela šok. Honza Zahradníček, starosta z Medlova, my jsme byli kamarádi, po nás chtěli novináři furt nějaký, aby jsme na sebe útočili, aby jsme vedli nějaké politické boje a já jsem jim říkal, mně je vlastně jedno, jestli bude senátor on nebo já, protože on je také pracovitý člověk, je šikovný, takže my jsme byli kamarádi a on říkal to samo, takže to bylo takový pro novináře nezajímavý, nezáževný. Ale já si myslím, já to nemám tak, že bych rozlišoval lidi podle toho, jestli jsou ANO, nebo Lidovci, nebo ODSK, nebo Starosti, nebo Piráti, nevím, těch strany teďka to je strašně moc. Pro mě je spíš důležité, jak ten člověk prostě pracuje a teďka třeba v Senátě hodně kamarádím s Mirkem Adámkem z ANO,
a děláme spoluprojekty teďka a rozumíme si úplně bezvadně s Lumírem Kantorem z Lidovců, jezdím dodávkou, takže nemám to úplně vymezený, že bych řešil nějaký politický strp. Senát je hodně často propíraný mezi lidmi, velká část lidí říká, že Senát je zbytečný, druhá část zase samozřejmě ví, že funguje jako pojistka demokracie. Když vy se bavíte se spoluobčany, nebo když byste se tady s někým z Drahanovic dal do řeči o Senátu, jak byste vysvětlil funkci Senátu, nebo jak byste udělal reklamu na Senát tady teďka? Já to vždycky, chodí o mě exkurze do Senátu, já jsem to říkal i panu starostovi, z Drahanovic jste určitě také zvaní, když byste chtěli přejet. A teď jsem tam měl seniore z Ústina, tuším. Také tam padla ta věc, prostě proč ten Senát vlastně máme, na co to je. Já říkám, dobře, pojďme ho zrošit, já jsem klidně pro. Jenomže je potřeba se nad tím ještě, než se něco zroší, zamyslet. My máme vlastně dvě komory, jedno horní a jedno dolní. V té horní komoře, což je ten senát, tam je 81 lidí a všichni jsou voleni přímo. Každý senátor je volený lidma přímo, takže lidi si rozhodují o tím, kdo tam bude sedět v tým senátu, sami si vybírají toho kandidáta. Podle toho to tam také trošku vypadá, ti lidi se tam umí chovat, snaží se vystupovat důstojně, nedělají té obstrukce a takový té šaškárny, co vidíme jinde. Takže ta horní komora mě přende taková jako, že funguje líp. Na druhou stranu máme to dolní komoro, kde je 200 lidí, v podstatě ani pořádně nevíte, kdo tam je, protože si je tam delegují politické strany a ta kultura té komunikace není úplně na dobré úrovni, takže já vždycky každému říkám, ještě než zrušíte Senát, tak se zamyslete, máme dvě komory, ještě třeba nezrušit to druhou, protože to by možná, vešlo by nás to ještě líp finančně a mohlo by to tady líp fungovat, ale ono pak by se přeneslo té pravomoce na ten Senát zase a ono by to možná také potom nebylo úplně tak dobrý, ale je tam za mě je tam hodně dobrá ta přímá volba, že lidi si sami rozhodují o tom, kdo tam bude sedět a opravdu je to tam vidět a Senát hodně se tak chovají, když se řeší třeba nějaký zákon, tak my takovouto stranickou poslušnost nemáme. Předsedové stran jsou na nás naštvaní, že nehlasujeme tak, jak oni chcou. My se rozhodujeme podle toho, co potřebují lidi v tým našem obvodě. My máme nějaký názor na to, na ten zákon, na to změno, co se dělá a rozhodujeme se podle toho, jak to cítíme doma, když vylezo na dědino, do hospody, prostě chodím na pivo normálně, nemám s tím žádný problém, veslechnu si ten názor, nebráním se nějaké diskuzi a myslím si, že toto je důležité. Ti poslanci, oni jsou furt zavření, tam furt tam stanují, ve spacákách tam spávají. Nevím, oni možná už pořád několikrát ani neví, co se děje. No. Nebo před těch komunikacích to tak vypadá. No. Děkuju za vaši odpověď. Tomáš Kréner je starostou Drahanovic druhé volební období. Tome, možná hodně lidí tady a spoluobčanů z Drahanovic neví, co bylo předtím. Odpovím jednoduchá otázka. Zaměstnanec okresní správy sociálního zabezpečení. Jsem to spočítal, myslím, to bylo 21 let u jednoho zaměstnavatele, čili státní úředník. Plnil jsem státní kasu. Byl jsem na začátku toho všeho, vlastně na účtárně pojistného, kde se odvádělo, nebo kde se odvádí sociální pojištění. A de facto svým způsobem to teď dělám taky, akorát, že se snažím plnit ne tu státní, ale tu obecní kasu. Tak teď už chápu, proč Pavel Navrátil, místo starosta, o tobě říká, že ty seš cifršpion. Co jsem si přinesl vlastně z toho úředničení, tak je vlastně práce s lidmi. Jo? Tam skutečně to bylo tak, že od toho pondělka do pátku každý den jsem byl vlastně v kontaktu s lidmi, takže ten etický kodex chování vlastně zaměstnance České správy sociálního zabezpečení, tak ten jako člověka, jak se říká, naučil, otevřel mu oči, ale tak pak už to šlo samo. Teď tady mám ze složky TK, jo, kterou jsem si udělal na starostu. To jsou názory zastupitelů, různé takové věci, jako které se na tebe našly a podobně. Na safra. Když se nám představoval po minulých volbách, říkal, že nemá žádné milenky. Nejmenovaný zastupitel. Chci vědět jméno.
Toho zastupitele, ne té milenky. Předpokládám, že to pořád platí. Samozřejmě. S Růženkou jsem se bavil. Zdravím svou ženu. A teď vážně, co byla první věc, kterou si v úřadě řešil? Tak vlastně já, jestli si dobře vzpomínám, tak jsem nastupoval do funkce 25. října roku 2018 a to všichni víme, že vlastně 28. října 2018 Česká republika slavila 100 let své existence. Takže to de facto bylo takovéto první organizování, takovéto akce tady vlastně u pomníku padlých v Drahanovicích. Já si to nepamatuju, no, to už je strašně dávno, ale Čovka byla tenkrát velký problém, protože já když jsem přišel na obec, tak ta Čovka byla relativně nová, takže my jsme byli přesvědčeni o tím, že funguje bezvadně. A zjistili jsme, že nefunguje, takže pak jsme měli velký problém s tím. No. Čovka je asi velký téma. To je stoková kanalizace, ano. Hlavně, když je člověk grafik a teď má začít řešit problematiku Čovke, tak to je napůl chemik a stavitel. Já když jsem přišel na úřad, tak to bylo zrovna v době, kde se dělal průtah náklem a vlastně celý náklo bylo rozbombardovaný. Ty kostky byly vybagrovaný ven a dělala se nová silnice, dělal se kufr, prostě všechno dělalo se to od začátku. Ale byla to stavba kraje, to byla moje jediná záchrana, že si to řídil kraj, to stavbo. Nicméně obec tam měla chodníky a nějaké věce. A tehdy přišli ti projektanti, rozbalili přede mnou ty projekty a říkali, pane starosto, tak máte k tomu něco? A já jsem se podíval na ten projekt a říkám, z pohledu grafika barvičky máte dobře vybraný, čáry jsou rovný, já si myslím, že vypadá to dobře, můžeme to klidně začít dělat. A pak jsem chodil vždycky z práce pěšky a viděl jsem, že je obruba tam, kde nemá bed a že tam je něco, co nemá bed, tak na druhý den jsem chlapi, to tak přece nemůže být. A takhle jsme vám to ukazovali, říkám, já se v tým neveznám, že? Tak to museli vekopat a dělat to znovu a pak mě vždycky už říkali dopředu, že tam je nějaký problém, aby předešle to je ten opravám, více pracím a to je tím věcem. Vyčítáte si někdy, že jste se nechali zvolit? Vyčítali jste si to někdy? Já teda ne. Nemám na to úplně takovou jednoznačnou odpověď. Jako no. Mě to baví. A vrátil byste se na obec? Už ne. 12 let, dobrý. To byla dobrá zkušenost tady pro mě, ale jak říkám, já si myslím, že každý by se měl po určitém čase vestřídat prostě, protože člověk, taková profesní slepota, takové věci se začnou dít a to není dobrý. Ne. Pane starosto, budete jednou kandidovat do Senátu? Já chci zůstat v Drahanovicích, ale taky po tu mírnou... Takhle, mě by se líbilo aj třeba na té Čovce potom, tak, ale to jenom... K panu Žákovi do služby na pár let a pak to bude samo. Jo, já to zlehčuji, ale samozřejmě nezlehčuji tu pozici toho zaměstnance na té Čovce, protože ono se řekne, že Čovka pracuje v poloautomatickém režimu, ale není to tak skutečně. Jo, bez těchto kvalifikovaných zaměstnanců nechci říct ani, co by se stalo. Jo, takže skutečně je to ta práce toho starosty je tak, ta paleta prostě té práce je tak široká, že není den, že by se ta práce opakovala. Což, když se vrátím zpátky k tomu úředníkovi na té okresní správě, tak tam to tak lehce jako vypadalo, že pondělí vypadalo jak středa jak pátek, ale teďka to je úplně, to je jízda. To jsou té barvičky. No, vy jste oba vlastně nastoupili do úřadu, nebo zažili jste v úřadu takový ty nehezký věci posledních let, pandemii. Jaký to bylo z pozice novýho starosty organizovat krizový štáby a zasedat v stížených podmínkách? No, byl to šok. Takové dvě roviny z toho mám, nebo si tak nesu v hlavě. Tu škaredou tady vůbec nechci jako prezentovat, spíš bych se bavil o té pěkné, jo, jak se lidé skutečně, když bylo potřeba, tak semknuli a bylo, starosto, je potřeba něco? Co můžeme udělat? Jak to můžeme udělat? Jo, když jsem svolal krizový štáb, tak jednotliví velitelé jednotek mě byli vlastně nápomocní.
Jo, takže skutečně musím říct, že obrovský dík za tady tu spolupráci a práci všech členů toho krizového štábu, že jsme to takhle za ty dva roky nějakým způsobem dali. No, prostě. Nebylo to jednoduché a já doufám, že už se ta doba nevrátí. No, vidím to stejně. Aspoň já mám takovou zkušenost, že lidi mají prostě schopnost, když nemají žádný problémy, tak si je začnou vytvářet sami prostě. Začnou si je vymýšlet, začnou je hledat tam, kde nesou. A mnohde je to takový ubějící a smutný. A když přišla ta situace, tak ti lidi vlastně zapomněli na ty nesmyslné problémy a začali řešit ty skutečné problémy, semkle se, tahle za jeden pro vás, byla to parta. Já jsem z toho měl spíš jako dobrý pocit. Vím, že to bylo prostě napřed, omezovalo nás to, nějak nefungovaly věci, jak bychom potřebovali, ale sociálně a lidské to těm lidem dalo hodně a pozvedle se a za mě takhle jako super. No. Vy jste teď v Senátu ve výboru pro zahraniční věci, obranu a bezpečnost a v komisi pro rozvoj venkova. A já se zeptám na ten první výbor, protože předpokládám, že s ním jste se teďka vydali na Ukrajinu. Jaký byl váš první vjem, když jste přijeli na Ukrajinu? Já to možná řeknu trošku ze široka. Já jsem člověk, který nemá rád války, který nemá rád prostě takové věci. A když jsem nastupoval do Senátu, napsali mě do bezpečnostního výboru, braně bezpečnostního, tak jsem si říkal, co tam bude dělat. Na vojně jsem teda byl, to tady nebylo řečené, já jsem dělal 9 let ještě o vězeňské službě, to se možná málo ví, takže člověk jako nějakou takovou zkušenost má, ale nebyly to leta, na který bych vzpomínal zrovna jako v dobrým. Byla to práce, která mě nebavila, manželka určitě potvrdí, jak jsem každý večer říkal zítra zase do té práce. Nicméně, pak jsem šel do toho bezpečnostního výboru a ono, když ta válka nebyla, byl covid, tak to bylo takový, že se tam moc nedělo. Vede to Pavel Fischer, toho určitě znáte, Pavla Fischera, velice, velice dobrý člověk, velice dobře se s ním spolupracuje. Když pak přišla válka na Ukrajině, vlastně přešlo to hned po tým covidu, to bylo vlastně na obce, když byl covid, tak na těch obcích to vcelko stálo, stavby byly zastaveny, takže a my jsme byli furt v Praze, furt se řešily nějaké záležitosti kolem covidu, furt se schvalovaly mimořádné změny, takže na to obec jsem ani v té době neměl moc čas, ale ono se to tak nějak doplňovalo, ale když pak skončil covid a rozjela se obec, tak přišla válka a nám to s tím výborem v podstatě neskončilo, my jsme furt jakoby řešili ty problémy té války a já jako člověk, který na vojně byl degradovaný ze svobodníka na vojína, asi po dva měsíce jsem měl svobodníka a pak mě degradovali zpátky na vojína, protože jsem se nechoval jako svobodník. Tak dneska sedím vlastně o stolo s ministryní obrany, s náčelníkem generálního štábu, se zpravodajskými službama a řešíme problematiku Ukrajiny. Takže je to takový paradox, kdyby moji veliteli z vojny viděli, co, kam to dopracuje, tak bez toho byly asi vyděšení. Ale zpátky k té Ukrajině, já jsem tam jel proto, nám to bylo nabídnuto jako výboru, šle tam. Bylo potřeba udělat pracovní cestu, aby se zkontrolovalo, protože se tam posílají peníze, posílají se tam zbraně, posílá se tam humanitární pomoc a cílem té cesty bylo zkontrolovat v těch oblastech využití tady těch věcí. Takže my jsme se mohli rozhodnout, nás je tam v tým výboru 10, já jsem se přihlásil, že bych jel a zajímalo mě, šle, je to skutečně tak, jak se to prezentuje, protože je spousta dezinformátorů, kteří říkají úplně jiné věce a člověk, když tam není a nevidí to, tak si mu těžko posuzuje, co je vlastně pravda, protože oni jsou velice kreativní v těch svých nápadech a v těch svých dezinformacích, takže je to takový, těžko se s někým pak dohadovat, vysvětlovat mu, když nemám to osobní zkušenost, takže to byl ten důvod, proč jsem s tím souhlasil s tou cestou a musím říct, že jsem tam vlastně viděl to, co jsem čekal, že tam uvidím, nebo respektive to, co ono vždycky se kolem všeckého dělá obrovská boblena, ale ta skutečnost, ta realita je spíš jakoby normální, protože
protože ona je taková nejméně zajímavá. Novináři se snaží ze všeckého dělat, aby to bylo zajímavé pro toho čtenáře, ale ta realita je taková, že opravdu tam přejedete, tam lidi normálně žijou. Oni chodí do restaurací, oni nakupují v obchodech, normálně fungují. My jsme byli až v Dnipro, to je 70 km vlastně od frontové linie tam na tým východě a ten život je tam úplně normální. Seděli jsme v restauraci, měli jsme aplikaci, která nám hlásila raketový útoky. Seděli jsme v restauraci na večeře tenkrát s velislancem a začaly nám houkat té aplikace. Tak jsme se podívali na toho velislance a on nám říkal, dívejte se chlapi, tady není žádné kryt nikde. Ta raketa je tady za 4 minuty, takže prostě nemá cenu se zvedat od stola, pokud to se má vletět, tak to sem prostě vletí a nic nám nepomůže. Takže bylo to takový hodně zajímavý zkušenosti. Nicméně, co jsem chtěl říct, on někdo možná říká, že ti Ukrajinci to vyprovokovali, on někdo možná říká, že Ukrajinci jsou takový nebo makový. Já za sebe musím říct, bavil jsem se s těma gubernátorama, co jsou vlastně lidi, kteří řídí o té oblasti, o nás, co jsou třeba velikosti krajů. Myslel jsem si, že to budou takový ti staří generáli popkati s těma medailema, protože je přímo pověřuje prezident a řídí je přímo prezident. Byl jsem překvapený, že to byly mladí kluci onavení, večerpaní, smotní, zklamaní, kteří už furt se s náma jenom bavili o tým, jak budou spravovat ty města, jak se to bude dávat všechno do pořádku. Moc se nechtěli bavit o té válce, protože už je to večerpává, už je to takový téma, který obíjí, už by nejradši byl, kde by to skončilo a kde by mohli začít budovat. Takže je to prostě takový, jaký to má být. Není tam nic, co by nějaké patos něčeho, že by tam někdo úmyslně něco, není to tam prostě. Já jsem to tam neviděl, nenašel jsem to. Samozřejmě Ukrajinci jsou svoji, nechci se jich teďka úplně zastávat, mají svoje chyby, ale nikdo si nezaslouží, aby někdo napochodoval k němu dom a začal mu tam rozbíjet všecko a zabíjet lidi a takové věci, to je špatně. Tak já myslím, že je teďka čas trochu to odlehčit a zeptat se vás na váš volný čas. A jaký máte koníčky, pane starosto? Žádný, co starostuju. Ale tak fotbal by se tam asi našel. Ve složce TK mám, že Tomáš byl pravým bekem za Drtiče a docela to tam drtil. Zdeno, to máš špatné informace. To bylo za Dorostence, i když teda za Drtič mám ku podivu jeden start, jsou v kronikách uveden. Ale jinak za Dorost a levé bek. A levé bek. Dobře, ano. Vyřídím si s dotyčným zastupitelem a předsedou kontrolního výboru. Ale kromě fotbalu, ty jsi byl teďka docela úspěšný na Grillfestu na hřišti. Pochlup se. Tak od diváku první místo. No. No, prostě starosta normálně grilluje. A co tak jako třeba rád děláš na tom grillu? Nějaký recept nám řekni. Když je vlastně fotbal, tak klidně jdu k té udírně. Jo, když je nějaká větší akce, tak ano, jak už mám tady nápovědu, tak rád dělám ty makrely. Jo, no a teďka vlastně minulý týden tady probíhal Grillfest, kdy jsme vlastně s Jirkou Jašičkovým měli takovou specialitu. Byly to hovězí koule s čedarem, zabalené vlastně ve slanině, no a tohle nám teda udělalo ten úspěch, jo. Asi to chutnalo. Bude mít tohle nějaký pokračování, jakože třeba si tady u galerie rozděláš grill, stánek a budeš pro celou obec dělat hovězí koule s čedarem a slaninou? Kdo by na to prosím nás měl chuť? Jestli vyloupnu kousek času. Domluvíme se. Marku, a vy jste vlastně frontmanem Ztraceného ráje? Čto tady v Hanáckých novinách. Marek Ošťádal se kromě úřadování věnuje rovněž kapele Ztracené ráje, ve které zpívá a hraje na basovou kytaru. Přiznává, že skloubit obě činnosti je náročné.
Cituji, starostováním se nicméně zabývám hlavně přes týden a koncerty pak máme především o víkendu. Snažili jsme se to trochu umírnit a učinili jsme opatření, aby koncertů nebylo tolik. Našel s kolegy z kapely řešení. Jak to řešení vypadalo? Řešení je na snadě. To se dělá tak, že se zdraží prostě. No. Ono, jak začne být moc koncertu, tak se prostě zvedne cena a ten zájem upadne. No. My to fakt neděláme skrz peníze. Je to opravdu jenom obrana. Jinak to nende prostě. No. No, ta citace ještě pokračuje. Není to totiž jen o práci a kapele, ale také o rodině, která je u mě na prvním místě. Veškeré další aktivity tak mohou fungovat, ovšem jen v případě, že to funguje i doma. Podotkl vážněji. A teď se vás vážně zeptám, je to teďka jako lepší, když jste v Senátu doma? Je to stejný, já jsem stejně furt pryč. Jako. Ono to má svou výhodu, že člověk furt pryč, tak ti lidi jsou si pak vzácnější. Ale musí to fungovat prostě, musí to být nastavený tak, aby byli všichni spokojení, aby to všem vyhovovalo, protože v momentě, kde v té rodině, teď myslím, když z toho někdo těží a někdo na to doplácí, někdo trpí, tak to prostě nikdy nemůže dobře fungovat a spoustu těch vztahů zhavarovalo, že? A to bych teda velice nerad takhle dopadl a určitě nedopadnu, já jsem tím úplně přesvědčený, protože to bych si radši řezal noho, než bych se rozváděl. Manželka je tady, tak je dobře, že to slyší. Já se ještě zeptám na tu kapelu, protože ona je tady dobře známá. Ztracené ráj, hanácké Big Beat, texty v hanáčtině. Jak vás napadlo vlastně zpívat hanácky? A teďka ještě, teda upozorňuji, že slavíte výročí, je to tak? Kolik let? 30 let. A měli jste oslavu v Mezicích? V Mezicích, no. No, je, no. A bylo to fajn? Povedlo se? Bylo to perfektní. Bylo tam strašně moc lidí a bylo tam strašně moc známých, který jsme dlouho neviděli. Kamarádi, kteří třeba chodili na ty koncerty před těma 20-25 letama. Je fakt, že tenkrát my jsme moc nekoncertovali. Ono dneska, když někdo založí kapelu, tak když do dvou let není slavné, tak to ukončí, protože dondo ke zjištění, že prostě to nemá smysl. My jsme měli kapelu a my jsme 13 let hráli na zkušebně jenom sami pro sebe, pro svou radost, pro svoje potěšení. A po 13 letech si nás někdo všiml, prostě vydali jsme disco, která se všem hrozně líbila a kapela se stala slavnou a my jsme z toho byli hodně zaskočení a moc nám to, mě teda určitě to nevyhovovalo, já jsem byl radši, když jsme se potkávali jenom tak pokecat, bylo to takový ne tak násilný, taková větší pohoda, bylo to víc, teď už je to takový moloch, že jsou z nějaký smlouvé, koncerty, musí se tamhle z toho, tudhle z toho. Tam to byla taková pohoda, no. Já mám radši, když se netlačí na pilonu. Ještě se tak zeptám, Ztracené ráj asi v Drahanovicích nehrál nikdy? V Lodeřově hrál a Toťka také jedno, že? Tak a teď důležitá otázka, mohl by hrát Ztracené ráj v Drahanovicích příští rok na Hodé, že už bychom to teď jako objednali a pokud možno za to původní cenu? Teď je otázka, kterou myslíte, že je ta původní. No. Ta, co byla tenkrát, když se to psalo v těch novinách, to bylo myslím 10 000. To jsme měli 80 koncertů za rok. Tak tu myslím. A to až prostě nešlo. No. Teďka je ta cena významně vyšší. No. My už jsme, a i tím, že už prostě nebyl na to čas, takže my jsme to museli přenechat organizování akcí. Rádio Haná to pro nás dělá. Takže i ta agentura v podstatě z toho chce mít nějakou provizi, takže ono to celý dneska už je takové cirkus na kolečkách, ale bohužel prostě vzhledem k našemu věku za jeden den prostě třikrát venist aparaturo na pódium, třikrát osný z důle, mezi tím ještě vždycky hodino skákat, zpívat, hrát, to prostě už jako je náročný. No. A ty trojáky prostě jsou, no, dvojáky, trojáky jsou a takže jsme museli to pojmout prostě jinak. Máme lidi, kteří nám s tím pomáhají a už se snažíme spíš soustředit na to vystoupení. No. Ne, že bychom byli nějaký spanštělý hvězde doma, dělám úplně všecko rokama, ale když člověk chce odvést nějaké kvalitní výkon na tým pódiu, tak prostě to musí nějak nastavit tak, aby to bylo udržitelné. No. Tak já teď poprosím paní asistentku, mám ji tady.
Tak aby mi donesla z rekvizitárny první rekvizitu takovou tu kulatou. A Tome, já bych se tě rád zeptal, kdy jsi naposledy kopl do míče? Asi tak víc jak 3 roky. To může být. Tak, co jsem měl kopačky na nohou, samozřejmě. No, tak mám takovou, jenom takový zábavný test pro tebe, tvého koníčku. Budou to koníčky. Peťo, poprosím tě o hudební podkres. Původně jsem chtěl, aby nám zahrál přímo tady pan baskytarista, ale mám jenom kytaru a jak mi řekl, na kytaru bohužel neumí, takže pouštíme z podkresu skladbu Nerve, protože to bodo Nerve. To bodo. Já bych dal ještě 2 pokusy. Pro posluchače zatím byly 3, teď máme taky 3. 4. Ty rány ve zvuku, to je kopačák, který se trefil do mého stolečku. Takže 4, 2 a 3, dohromady krásných 9 koníčků. Já bych zatleskal panu starostovi. Já jenom, můžu jenom, tady byla názorná ukázka toho, proč jsem hrál za Drtič jenom 1 zápas. Máme dobu dovolených, tak co vy máte radši, hory nebo moře, pane senátore? Dovolený. Nebo Náklo? Na Náklo chodíme přes pole, protože to máme za barákem, takže s manželkou vždycky po práce letíme do Plavek a chodíme se tam omáchnout, tak jenom na hrobu a pak do sprche na Često. Ale dovolený, my jsme projezdili celou republiku s dětskama, každý rok jsme jezdili na dovoleno, obdivovali jsme kráse, tady je opravdu kam se podívat a těch míst furt přebývá, takže to bylo pěkný. A pak když nám děti odrostly, dneska už máme 2 velké holky, a to už s námi na dovolenou nejezdí, jo, takže jsme začali cestovat trošku po světě. Ale není to jako, že bychom někde byli zaraženi v hotelu, ale opravdu jako cestovat. Takže jsme teď byli v Etiopii a v Kostarice, v Číně jsme byli. Pojezdili jsme takový jako destinace, kde je to mnohde složitější. Teď to Afriko, to jsem manželce ani nemohl pořádně říct, co tam čeká, protože by se mnou nejela. Ale nakonec to byl zážitek a musím říct, že tam člověk pozná, když vidí to Českou republiku zvenčí, vidí chování, ovědomí si chování těch lidí tady a vidí třeba zrovna v té Africe, oni nic nemají, oni jsou schodí, ale oni jsou šťastní. Oni nic nemají, jsou chodí, ale jsou šťastní. A tady lidi mají všecko a furt jsou naštvaní. Takže je to takový zajímavý, když pak si to člověk srovnává a nějak se tím inspiruje a přenáší si to pak do toho svého soukromého života, je to určitě dobrý. Každému doporučuju. Děkuju. Kam jezdí pro inspiraci Krénerovi? K teplému moři. Kam? Já jenom tak lehce odbočím. Letos vlastně ta naše dovolená, která by měla, a doufám, že bude trvat 14 dní, teda, tak syn si vymyslel, že by chtěl poznat Londýn. Ale to, jak se dozvěděla manželka, podívala se, kolik je teďka stupňů v Londýně a podívala se na teplotu toho moře kolem dokola, tak řekla, no vy jste se zbláznili. Tak Můžu ti pomoct? Jako jak to vysvětlit? Musíš říct, ružence, dívej, to je jako poměr teplota a cena letenek. Do toho Londýna to teď docela lítá jako levně, jsem se díval. Poletíme určitě všichni 3, takže všichni 3 se těšíme, že tady takhle po tom roce vypneme. Já teď budu citovat z textu kapely Ztracené ráj, která je právě o pískovně Náklo. Pískáče, pískáče, prochody eboháče, tady nikde není noda, spousto bab a čestá voda. Pískáče, pískáče, pís, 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 pískáče, lahváče, bahňáče, potkáš to e naháče. Tak, a teď chlapi, popravdě, byli jste někdy na nuda pláži? Já ne. Nikdy. Už jsme dávno za druhou polovinou naší talk show a já se teďka zeptám na
na tento region, na Hanáky. Jak vnímáte Hanáky? Jací jsou Hanáci? To je těžká otázka. Hanáci jsou specifická skupina. Já nejsem úplně ten, co by jenom chválil a vykládal, jak je všecko dokonalý a krásný. Vadí mě třeba mezi lidma je spoustu závisti. To mě vadí, to prostě, a Češi jsou takový hodně a na Hané bych řekl, že je to ještě víc. Takže to jsou takové jako věce, které třeba úplně nejsou jako pěkný, ale na druhou stranu zase ti lidi jsou strašně pracovití, jsou pokorní, váží si toho, co mají. A nevím, vůbec tak jako veselý, přívětivý, jo, zase jako nakonec dobrý jako. Hanáci podle... Ano, můžete zatleskat. Já musím potvrdit slova pana senátora. Já bych to teďka hodil, aby byl vlastně vidět ten příměr té stavbě, kterou jsme teďka tady vybudovali, vlastně toho chodníka parkovacích zálivů a té komunikace tady na Lázince. Jenom tak ještě odbočím, ta Lázinka se nebudovala, protože na té Lázince bydlí starosta. Jo, prosím vás pěkně, je to, že tady máme vedle školku, ne, to jenom odlehčuju, ne, samozřejmě, jo, nebylo to jednoduché, ale všichni víte, jak vlastně ta ulice vypadala a teď, když se člověk podívá, tak začnu vlastně s tím, že když se koplo vlastně, že do té zeme a začala se ta Lázinka vyšívat, tak nebylo domu, nebylo čísla popisného, kde by nenastal nějaký problém. Všude něco bylo, ale bylo to o řešení, o komunikaci, o najití prostě toho průsečíku, aby všichni byli spokojeni. Jak obec, tak vlastně i ti majitelé vlastně těch nemovitostí. A musím vám říct, že skutečně teďka, když už vlastně po té ulici jdu, tak spousta těch dotčených nemovitostí nebo těch občanů, jo, kteří měli určitý jako problém, tak už je to pryč, jo, a už jenom chrlí samou chválu a jsou pyšní na to, jak teďka ta ulice skutečně vypadá, takže jo, je to tak, no. Já možná ještě šlešle k tomu můžu. Já když jsem začal dělat starosto a dělal jsem starosto, tak jsem zastával prostě názor, že ta oleca nebo ta cesta k mimo baráku si bude dělat až poslední prostě. První se odělají, všecké cesty se opraví, jo, a pak se odělá prostě mimo baráku. A i když se dělalo veřejné osvětlení, tak v celé vesnice byly nové lampy, už svítily, ale v jedné olečce se měla lampa ještě dodělávat. Já jsem měl před domem postavené nové stožár se světlem a zakázal jsem klukům ho zapnout, dokud nebude hotový to jedno světlo v té olečce, protože nemůže svítit starostovi před barákem dřív lampa, jak prostě všechny vidí. Takové jsem měl postoj k tomu, to cesto k baráku mám prašno, tam není ani asfalt, to je prašná cesta. A dopadlo to tak, že jsem skončil jako starosta a teď už mě to cesto k tomu baráku nikdo neodělá, takže starosto dobře jsi to odělal. První ke svému baráku a pak zbytek dědiny. Náklo má vlastně ještě, kromě Mezic, má část Lhotu nad Moravou. Drahanovice mají taky Lhotu. Neříkali nákelští, že protěžujete Mezice? On byl problém, že já, když jsem přišel na ten úřad, tak jsme museli první vyřešit to Čufko. Pak se musela škola řešit. Řešily se prostě velké stavby, které byly v Nákle a které prostě byly nachystané po mým předchůdcovi starostovi, což byly hotové projekty. Takže já jsem pak začal přepravovat další projekty, ale ta Lhota měla velký problém, protože tam nebyla hotová kanalizace. A je blbost teď jedině cokoliv dělat, dokud tam není kanalizace. A lidi za mnou furt chodili, kde už nám to Lhoto také spravíte. Já jsem říkal, až bude kanalizace, pak to prostě spravíme. Bylo to těžké, protože jsme tam narazili na spoustu problémů. Nakonec se nám to po asi nevím, teďka 6 letech možná, nevím, povedlo dostat do fáze, že se ta kanalizace začala budovat. A bylo perfektní, že se
vlastně oddělala kanalizace v dědině a firma, která nám to dělala, byla strašně šikovní, měla i finishere, měla techniku na pokládání asfaltu. Povedlo se mě s krajem domluvit, že za nějakou směšnou částku jsme v rámci méně prací a více prací opravili ten hlavní průtah toho Lhoto. Spravili jsme všechny silnice v té Lhotě. Udělali jsme pěknou náves a ještě tam byl dům, kde bydlili nepřizpůsobí občané. Ten dům jsme vlastně celé, nebo z části půlka se zvenko celé a zevnitř se udělalo 7 bytů. Takže Lhoťáci nakonec byli velice spokojení, protože a ještě se tam udělala cyklostezka z Nákla na Lhoto. To bylo všecko v rámci té stavby, takže oni pak v rámci toho jednoho roku měli kanalizaci a celou dědinu spravenou, protože ona není velká, takže to bylo jako jednodušší. Tak byli spokojení o tom. Takže tohle má Tomáš Kréner brát jako radu, jak vlastně vyřešit Lhotu. Je to dobrá cesta, no. On to, pak to čekání jako za to stojí, no. Oni vydrží opak čekat. ono je to skutečně tak, když se řekne Lhota pod Kosiřem, tak to je vlastně poslední místní část obce Drahanovice, kde není dovýbudovaná ta stoková kanalizace. A teď to na nás čeká. V tom roce 24 budeme tam budovat tu stokovou kanalizaci. To je zase se vrátím vlastně do doby toho covidu, jak vlastně v tu dobu šly razantně ceny nahoru. Takže v roce 2015, když se vlastně dělala kanalizace tady v těch místních částech obce Drahanovice, čili Drahanovice, Ludeřov, Střížov a Kniničky, tak ta Lhota by vycházela na nějakých 10-15 milionů a teďka jsme na částce 72, bez DPH podotýkám. Ale podařilo se nám naštěstí, asi už se svět vrací, chtěl bych to zaklepat na dřevo, do normálu, tak se nám podařilo vlastně vysoutěžit částku 42 milionů bez DPH, tak pevně věřím a doufám, že i získání dotací a samozřejmě něco z úvěru, něco z obecního rozpočtu, tu kanalizaci v roce 24 ve Lhotě pod Kosiřem taky dovybudujeme. A pak položíme cesty. Když jsou sousední vesnice, tak samozřejmě tam je vždycky nějaká taková rivalita, Zdravá Náměšť, Drahanovice, Těšetice. A vždycky je to vlastně jenom ten okruh těch nejbližších vesnic, nebo mně to tak aspoň přijde. Nebo mě vyvedete z omylu a řeknete mi, jak se v Mezecích mluví o Drahanovicích? Já jako za sebe musím říct, já když jsem začal dělat starosto, tak jedna z věcí, co mě strašně mile překvapilo, když jsem tenkrát byl pozvaný na zasedání mikroregionu Litovelsko, tam vlastně bylo 23 obcí z toho našeho okolí, Drahanovice už jsou ve stejné mikroregion. Ale já jsem tam přijel tenkrát jako úplně nové, neznalé, jel jsem tam docela i neochotně, protože jsem si říkal, že tam starosti se schází, aby si tam dali kafe a pokecali si, ale bylo super, že starosti, tam se zjistí, že starosti si vlastně nekonkurují. Že starosti mezi sebou mají vztah takové, že každá dobrá zkušenost je předávána dál, když někdo má nějaký problém, prostě zavolá druhýmu starostovi, on mu poradí, řekne, pomůže, jakkoliv si vychází ho stříc a i třeba, nevím, bylo potřeba z jiné dědiny auto půjčet nebo cokoliv, tak vždycky to bylo úplně bez problému a perfektní. A toto se mě na tím hrozně líbilo, že starostové vlastně si nekonkurují, že jsou kamarádi, že spolupracují. Samozřejmě není to úplně sluníčkově krásný, všichni starosti si třeba nepadnou úplně jakoby do noty, ale já třeba v tým Litovelsko možná s jedním jsem úplně třeba jsme nebyli největší kamarádi, ale kdyby mě zavolal, že něco potřebuje, tak bych mu taky pomohl. Takže toto je na tým pěkný a ta rivalita konkurence tam není, nebo já jsem ho nezažil teda. No a když jste mluvil o tom, že zvednete telefon, zavoláte starostovi z jiné vesnice, tak ať to trochu odlehčíme. Představme si tu situaci, že teďka voláte Tomášovi Krénerovi a chcete ho pozvat do Mezec na zábavu. Zvoní telefon. Pane starosto, slyšíte mě? Trochu. Chtěl bych vás pozvat na zábavu, přejedete? No jasný. Samozřejmě to půjde do VIPčka, kávička, postaráme se, aby se pan starosta u nás cítil dobře. Jedu. To musí být. Děkuju za pozvání.
Proto obec je to vždycky vzácná návštěva, když tam přejede starosta z jiné dědiny a takové jako, je to osobnost, v té dědině je to osobnost ten starosta, tak to je. Ještě mi řekněte, co se teda u vás ve vašich vesnicích, nebo v naší vesnici a ve vaší vesnici v posledních letech nejvíc povedlo, na co jste tak jako pyšní a co naopak vás třeba trápí? Začal s tím trápením, a to je nedostatek vody v našem vodojemu, který se snažíme už 4 léta nějakým způsobem vyřešit, ten problém vlastně, že je dopojení 90 metrů vzdáleného vrtu a územní plán nám vlastně toto neumožňuje. Takže ten územní plán už řešíme 4. rokem, ale už vidím světlo na konci tunelu. Takže skutečně věřím, že v tomto roce, já jsem to teda říkal i loni zastupitelům, vám všem, že se to podaří, ale teď už pevně věřím, že se ten zmiňovaný vrt podaří dopojit a že prostě tady tu krizi nějakým způsobem překonáme. A jenom pro vaši zajímavost, minulém týdnu jsme museli do našeho vodojemu dovést, místo starostu, ať se nespletu, 16 aut 8-kubikových, abychom vlastně doplnili vodojem, abychom nemuseli vyhlašovat nějaká omezení. Jo, je to bohužel z toho důvodu, že ten náš vodovodní řad už nemá kapacitu. A něco, na co jsme tady nejvíc pyšní, co se nám povedlo? Tady vidíme nějakou zrovna stavbu před sebou. Na tohle teprve zde budeme pyšní. Na to teprve budeme pyšní. Ano, ano, ta mateřská školka, teďka vlastně v ní předěláváme kompletně celou vyvařovnu, budeme vlastně u ní přistavovat novou jídelnu a ještě tady v tom prostoru, jak stojí ta prodejna vlastně, že té zmrzliny, tak tady vlastně přistavíme další nové oddělení, čili mateřskou školku rozšíříme o dalších 24 míst, takže školka bude mít kapacitu 48 dětí. A co v Nákle? Na co jste pyšní? Co se vám povedlo a s čím se trápíte? Tím, že jsem skončil, tak už vlastně jako nám se tam to stalo to, že vlastně to převzala naše opozice. 4 roky oni tak nějak se snažili nás přesvědčit, že to děláme špatně, takže jsme po těch 4 letech, já jsem pak už kandidovat nechtěl a z těch mých kamarádů to nikdo nechtěl převzít, takže my jsme vlastně všichni odešli. To zastupitelstvo, co jsme tam byli, ta parta, těch 12 let s nějakýma obměnama, tak jsme skončili a převzala to opozice, která dneska nějak přehodnocuje to, co my jsme dělali, vyhodnocuje, co bylo dobrý a špatný, nevím. A já se přiznám, že jsem nechtěl být ten, kdo bude chodit na zastupitelstva, bude jim vykládat, co všechno dělají špatně, protože mě osobně by to také nebylo příjemné, když jsem začal dělat starosto, tak já jsem s tím bývalým starostou nakonec měl velice pěkný vztah, a já to tak mám prostě rád, takže já se dneska popravdě o dění v obce ani moc nezajímám, respektive měl jsem takovou snahu, že jsem napsal starostce mail a měl jsem tam nějaký dotazy a už je to asi 2 nebo 3 měsíce do dneška mi neodpověděla, takže ona mě asi nemá úplně moc ráda a tak se jí nebudu vnocovat, nechá mi prostě pracovat. Já doufám, že to práco, kterou tam budou dělat, že budou dělat zodpovědně a s nejlepším vědomím a svědomím, protože starosta, co je vlastně starosta? Starosta je správce obecního majetku, ono každé se dere na funkci staroste, chce dělat starosto, protože to je prostě něco, ale ve své podstatě já jsem měl v Nákle 1500 nadřízených, když kdokoliv přešel do kanceláře a měl nějaký problém, tak jako starosta jsem ho musel veslechnout, protože já jsem vlastně spravoval majetek té obce, majetek těch občanů. Každý ten občan má podíl na tím obecním majetku tím, že vlastně odvádí daně a ty daně pak jdou do toho rozpočtu obce. Takže ten starosta je v podstatě správce toho majetku a z péčí řádného hospodáře, to je taková oblíbená fráze, by měl ten majetek spravovat pro dobro těch občanů. Takže já doufám, že nový zastupitelstvo v obce Náklo si toto dostatečně uvědomuje a že prostě po 4 letech, až bude nový volbe, tak,
tak prostě budeme všichni spokojeni, jak nám to tam bezvadně funguje, já se na to těším. Tak my jsme rádi, že máme jako strážce kasy cifr špiona. A ještě poslední otázka tady k tomu bloku a už se chýlíme ke konci. Kdo byl ve vašich vesnicích pro vás největším vzorem, a teď myslím třeba i v dětství, v dospívání, v průběhu vašeho života, kdo byl pro vás největším vzorem a proč? Těžká otázka, ale zrovna jsem si vybavil jedno jméno, pan Josef Chytil. Jo, takže... Já si myslím, Tome, že to nebyl vzor jenom pro tebe, já to mám úplně stejně. Jo. Takže potlesk pro pana Josefa Chytila, který tady dlouhé roky vedl Sokol. Vzpomněl jste si vy, pane Ošťádale, na někoho? Já mám takovou srandovní příhodu, když mě zvolili senátorem, tak přišel ředitel škole na to oslavo, byla taková oslava, kde jsme to zapíjeli v kruhu přátel, prostě, že se to povedlo, ten úspěch, nebo úspěch, no, povedlo se to tenkrát, tak jsme to zapíjeli a ředitel škole mě říká, Maro, takže musím říct, že seš vlastně druhým nejvýznamnějším studentem naše základní škole. Říkám, drohé, a on říká, jo, seš po Janovi Opletalovi. Jan Opletal byl první, takže Jan Opletal je taková osobnost, která vlastně pochází ze Lhoty nad Moravou, z té naše malé Lhoty, on tam se narodil, chodil do Náklad do škole a byl to prostě dobrý člověk. A já, když se nad tím jako postupem času zamýšlím, tak on je asi tím vzorem jako... Protože on byl srdcař, byl to bojovník, nebál se, byl velice chytrý, velice pracovitý. To by měly být asi vlastnosti nějakých vzorů. Těžko si brát příklad z darebáku, že? Říká senátor a bývalý starosta obce Náklo Marek Ošťádal. Ve složce TK... Mám poznačeno na otázku, umí starosta Drahanovic Hanácky, on by mohl, ale mose nechce. Podle toho, že je to řečený hanáčtinou, možná víš, Tome, kdo to na tebe naprášil. Já mám na to dva kaskadéry na obci. Myslím na tu hanáčtinu. A tím je místostarosta a hospodář obce. Oba dva tady vidím, takže když se vlastně jednou týdně scházíme, a jenom to tak zkrátím, jo, a začneme řešit spolu věci a kluci se pustí a začneme se bavit o místě a o času a to je jich kde a kde? Kde a jo? Kde? Kde a kde? Kde? A teď mě to vysvětlete. Jo? Tak Marku Ošťádale, jak je to správně? Kde a kde? A slyšeli jste rozdíl? To je jasný, ne? Ale jinak rozumím. Já nechápu, pane starosto, čemu nerozumíte. No, dobře. No dobře, podívejte, možná to bude jako nevyrovnaný souboj, ale protože domácí hosté je talk show s názvem, no prostě má název, jaký má, já potřebuju skóre. A přišlo mi takové hezké, že byste si zasoutěžili ve znalosti hanáčtiny. Tak to je jasný. A zároveň, ale abyste si ukázali, jak si starostové můžou být nápomocní. Mám tady v klobouku 12 lístečků. Vy si každej vylosujete 6 a postupně na střídačku vždycky otevřete ten lísteček a tomu druhému přečtete otázku. Pokud ten druhý si nebude vědět rady, nebude vědět, můžete mu napovídat, ale jenom v hanáčtině. Rozumíme si? Jo, je to, jako není to jednoduchý, já, protože jsem věděl, že tady mám těžký kalibr. Můžu být nápovědu z publika? Přítele na telefonu? No, nápověda z publika teda v nejzasším jako případě, kdy pan Ošťádal nebude stačit, ale vzhledem k tomu, že má kapelu, která hraje a zpívá výhradně teda v hanáčtině, tak si myslím, že byste to chlapi mohli zvládnout. Takže jdu k vám s kloboukem, každý si vylosujete 6. Tak, a můžeme začít. Tak co tam máte, pane senátore? Dávám první otázku a je to, co to je koprdelec? Nevím.
Tak, nápověda. Ta prdel tam hraje roli, kdež ono to vybízí k tomu, co to je, prdelec, akorát, že v té hanáčtěně je tam ta prdel, protože to chtěli asi nějak zdůraznit, protože to dělají přes prdel. Tak já teda nevím. Teď jsem to myslel jako sport to je, není to. Jo, nedošlo k nějakému. Omylo. Já se přiznám, já už jsem po těch třech dnech totálně vybitej, takže... Tak ještě ti řeknu, jako, tak když zmínil tady Josefa Chytila a Sokol... Tak... Kotrmelec? Jo, správně. Výborně, Kotrmelec, tak. A teď to můžeš panu senátorovi vrátit. Pane senátore, přeložte do češtiny hromové kameň. Hromové kameň? Hromové kameň. To mě ale něco říká. Ale nevím. Nápověda. Nápověda. Když se podívám na nebe a vidím něco padat. Co vidím? Že by to bylo kroupé? Něco ne. Víš ještě. Ještě nad mrakama. Nad mrakama. Meteorit? Správně. Jo. Sakra. Výborně, je to meteorit. Hromové kameň. Přelož do češtiny brambor. Zemák. No... To právě, že ne, on to právě, že zemák ani brambor vůbec není. No je to... Nápověda. Kameň, kterým se dláždí o vstupní hale, má takovou pěknou kresbu a v životě by mě to nenapadlo, že se to hanácké řekne brambor teda. Ale ten brambor, je, ten or tam jako je. Dláždí se tím v vstupní halách, kameň, které má kresbo takovou... Jako dlaždice? No, ale ten kameň se nějak jmenuje. Tady už to slyším z publika. Můžete napovědět nějakým způsobem panu starostovi? Ve škole to máš na chodbě. Na zemi. Na zemi. Dlažba? No, a z čeho je tato? Z čeho? Mramor? Přesně to. Že brambor, mramor. Hmm. To jsou finte teda. Přelož do češtiny okresní ženich. Okresní ženich. A to do češtěné? No. Když jsi říkal, že... Nějaký proutník nemáš... nebo něco, co? Tak je to. Proutník. Jo? Tak to je dobrý. Teď si myslím, že bude lehká, toto jsem věděl, tak to i pan starosta bude vědět možná. Přelož do češtiny hlésta. Hlésta? Hlésta. To je takový hanácký slovo, který se ještě používá. To ještě slyšet občas. Hlésta. Já to od místostarostu teda neslyším. Já bych... A zrovna místostarosta jako zahradník si myslím, že to je to slovo má úplně jako zmáklý, protože každé správné zahradník má na zahradě hromadu hnoja. A v téhle jste není problém najít. Žížala? Přesně tak. Výborně, potlesk. Létkovice? To je něco, nějaká nepodařená šlihovice na mazání létek. Má to s létkem, ano, něco dočinění. Ale obouvá se to. Je obouvá se to. Na létka? Kozačke, no vysoký bodke, nebo ponožke nějaký, nebo něco takového. Do dešťa. Gumáky, že by to byly? Ano, holinky. Výborně. Holinky. Létkovice. Já tady mám meďáka. Meďáka je potřeba přeložit do češtiny. Meďák. Pane starosto. Meďák. No, ten... Jako Mercedes? Je to takové Mercedes meze hmyzem. Aha, meďák. Tak buď to meďák, tak včela. No právě, že je to víc tak ten Mercedes. Čmelák. Jako. Tak. No. Přelož do češtiny pernica. Co je pernica, hanácké? Perníková chaloupka, vím, perník také. Má to něco s perníkem společného? Nemá. Nemá.
Dávají se do toho kvítka. Kvítka, tak to je nějaký truhlík, květináč? Květináč, ano, výborně, potlesk pro pana senátora. Vlasatica. Vlasatica. Vlasatica, já bych třeba čekal, že to je tráva, ale ne? Tráva to není, je to, zase se posouváme do toho vesmíru, tam k těm meteoritům. Padající hvězda, kometa. Tak, výborně, kometa, no. Kometa, no. Kometa. Tak můžu já? Ještě no. Boj probíhá, ano, pojďme. Přelož do češtiny pobochanec. Tak to je lehké. Pobochanec, tak to je prostě nějaké... Nemusíme říkat konkrétní občany. Ano. Nebudeme. Hloupé by se dalo říct. Ano. Pobochané, hloupé. Je to hlupák. No, je to hlupák. Potlesk pro pana senátora. A já tady mám poslední teda piglovat. Tak to a není to to, co si všichni myslíte. Čistit. No. Ne, není to. Není to čestit, je to něco jiného. Piglovat. Je to až po tým češtění. Až po tým jakoby v postupu prací. První se to vepere. A pak se to teprve... Vyžehlí. Tak. Poslední otázka. Přelož do češtiny ževý stříbro. Ženy stříbro? Ževý stříbro. Ževý stříbro. To jsou děti, ne? Ne? Děti to nejsou, nápověda. Je to chemické prvek. Jo, chemické prvek. No na chemii já jsem nikdy moc nebyl, se přiznám. Akorát to čuvko, tam jsem to teda... Ale... Ževý stříbro? Je to v teploměru. Jo, rtuť? Ano. Je to rtuť, no teda. Výborně, no pánové, tak mám dneska velkou radost, protože vy jste teda se krásně popasovali s Hanáčtinou a je to remíza 6-6, takže potlesk pro pana senátora Marka Ošťádala a pro pana starostu Tomáše Krénera. Přátelé, naše talk show je u konce, já vám moc děkuju za účast a doufám, že se tady zase někdy potkáme a třeba na ztraceným rájo. Tak děkuju, mějte hezké odpoledne. Děkuju za pozvání. Já taky děkuju vám všem.